Vám, jak jsem řekl, kvůli budoucnosti, aby to viděli děcka v budoucnosti, aby viděli, jak vypadala slovácká babička, jak mluvila, co dělala, ale možná už to bude nepřenositelné, ne, ta zkušenost. Myslíte si, že se ještě ten život takových slováckých babiček někdy vrátí? Těžko, protože z čeho oni to mají čerpat? My jsme v tom žili, ale včilkají ty děcka, když oni na to nemají ani kdy se dívat, ne, tak v tom žít, když oni mají takové jiné starosti, že, no, tak já to tak vidím, ale opravdu je to tak. Ano. No to už včilka je všecko načisto jiné. No, když třeba to bylo, mamička, když vykládali, to, že neměli šatu, botu, kluci byli dva, jako jak mamička růstly. No. To štěnče odpovědně obuv si boty a dojde na večer, aby si jich mohl obut a ten nešel a to štěnco byl doma, to létal jak zkvašený. Neměl boty. neměl boty. No a to už je dneska nepředstavitelné. To je nepředstavitelné. Ano, ale, když slyším, že dneska se kupuju pro děcka na Vánoce, děcka teďka dostanou zítra, Ježíšek jim donese tablety drahé, počítače, mobily a všecko drahé a i rodiny, které třeba nejsou na tom dobře, tak dětskám kupuju drahé dárky, ale co to s těma dětskama udělá, že? No tož budu zase žít jináč, no tak žít budu, ano. Pokud toto, no ale tož zase jináč a oni budou v žití v tom, takže oni to ani nepoznají, jako jak, lebo jenom to uvidí, ale nebudou to vnímat, nebudou cítit, v čem ta podstata toho života na Slovácku spočívala. No. Dojdou do muzea, muzeum jim ukáže, jak se žilo, ale oni nepochopí, jak to bylo krásné, jaké ty vztahy byly často mezi rodičema a dětma, jak byli lidé skromní, jak pracovali, jaké to bylo krásné, když si zaspívali, kolik jim to dalo, když zašli do kostela, je to tak, jak všecko tohle bylo podstatné? No a řekněte mi, jak vy vzpomínáte ještě na své dětství, to by mě zajímalo. Řekněte pár slov, byste řekla, vzpomněla jste mamičku, jak, na co vy nejčastěji myslíte, když tak třeba někdy si sednete a vzpomínáte. No tož, když to řeknu, tož my jsme, já jsem se narodila v Antonínské ulici, tam někde bývá ta Ilíkova na těch místech. No a potom už jak jsem měla, myslím, tak 3 roky, tož naši začali stavit na Váně barák. No a tak trochu se to postavilo, bývali jsme v jedné světnici a komora tam byla, jako vypravená izba, to bylo postavené všecko, ale nebylo to vypravené, takže my tři jsme se vešli do té jedné místnosti, ano. Jako aj jsme tam vařili, aj spali a všecko to no a tož. A potom no tak ta babička z té Antonínské ulici, protože mamička museli do pola a tatinek byli cestářem, to po dědačkovi Matuškovém, zase zdědili to zaměstnání. No a tož jsme to tak jsem se, no a potom jsem měl až Vavřinatého jsme měli, to už bylo až za kolik roků, to už jsem chodila do školy, nebo no, už jsem chodila do školy. No a tož už jsem měla kamarádky zase i na Váně. Ano. Ale tam jsme tam, se tam říkalo podměstečí, tam jsme byli furt. Protože já jsem říkala, že já nechci jít jinde, že já chci být doma. Aha, a co jste tam dělávali, když jste tam byli furt? Co se tam tak dělávalo? Já to, že já už nevím, tam byl ten potok jináč. Jo, hrávali jste se jako děcka tam? No. Jako děcka jste se tam hrávali. No.
No a vy máte takové pěkné jméno, Viktorie, to se mi velice líbí. Jak to vzniklo, že vám dali takové, bylo to tehdy obvyklé? Protože jsem se před Viktoriou narodila a tehdy bylo pravidlem, že se musí dát první jméno. A naši mamička chtěli, ne Johanku, Jenovku. Jenovku chtěli? Jenovku. No ale to jenom vždycky říkali, já jsem chtěla Jenovku a ne musí, protože je to jméno. To... A proč chtěli Jenovku, nevíte? Proč chtěli? To nevím, to neříkám. No a jako Viktorie, že jo, to je takové vznešené jméno, no, nehludské, nehudské. Jak třeba spolužačky na to reagovali, nebo vůbec? Jakýma jste se reakcema setkávala? Tehdy jsme byli tři v jedných rokoch. Já jsem byla Šumpulcová, byla Viktorie. A potom ona byla Kadlubova tam v Antonínské a já ani nevím koho. Já Míška měla. A takže tři Viktorie jste byli. No v tom roku. A ještě byla starší, ona byla rozená Žihova, potom byla Španělova. A tak nebylo těch Viktorie. A tak potom už myslím, ani jich nebylo, lebo já už si to... Nebylo moc Viktorie, vím teďka jednu Viktorii znám teďka, ale... To jde velice. Velice, ale tehdy to nebylo populární tak. Naše mamička byly Margéta a byly tehdy jenom dvě a včera máte Margétek plno. Ano, ano. A nemrzelo vás, že nejste třeba Maruška a Anička. Tehdy snad ani ty děcka na to tak nemysleli. Ano, nemysleli. Protože oni měli takové obyčejné starosti. Ano, ale tak krásné, Viktorie, krásné to. Řekněte, když tak vzpomínáte na ten hluk, co vás tak nejvíc v životě bavilo z toho, co jste dělávala? Ať ve volném čase nebo v práci? No tak já jsem byla pro takové domácké práce, hospodářství a takové. Já jsem takové panské něco nemilovala, protože až už aj jsem byla veliká, tak já jsem ani městské šaty nechtěla. Moja sestra, já ani nevím, jo, to jsem šla, jela ke sestřenici do Zlína. Ano. No, a sestra mě povedala, vezmi si kabát, já ti pošám kabát a půjde. No a ono to bylo takové delší, fjertušky se nosily krátké. Ano, ano, ano. No, a tož já jsem šla, to se neplantalo okolo nohu, to se jezdilo tehdy do Zlína o 5 hodinách z dělní kamarád. Ano, vím přesně, ano, ano. No, ale dom jsem jela o 4, to bylo světlo. Já jsem letěla okolo Humen, zhodila kabát a povtala jsem, víckrát to na mě nevěšejte. Takže vy jste nechodila po pánsku, jak se říká. Ne, vůbec. Vy jste měla... Včer mám zástěry, ale to je proto, že já si to už nemůžu ani prát, ani žehlit, ani nikdo mě to... No tak mám tyto jubky a... Ano, vy ještě chodíte prostě po Hucku. Po Hucku ještě já jdete. Mám ještě všecko, no, z těch krojů, nebo krojového, nebo sedlského. Sedlského, ano, říká, ano. Co bylo pěkné a chtělo, všecko jsem poprodala. A to, když nemáme děvčicu a naše, to chodí všecko po městsky, to ani nechci opatrovat. To jsem, co se dalo, to jsem do kružku, že ta... Lekšová. Tu to jsem povedala, Maško, dojdi, když někdo bude chtět to štikaničkové fjertušky, to jsem všecko poprodala, šorce, ano. Šátečky. Tak důležité je, jestli to zůstalo v hluku. Zůstalo to v hluku? Ano. Pro historii. Výborně, tak to je dobře. Vím, řekla někomu všetkým. Tak je to dobře, to je dobře. Všetky jsou ráda, že tak ty děvčice proto, a že to udržují, neudržují, že to je aspoň, co žiju, tak vím. Ano, že se to nosí na různé akce, že jo, na zpívání a podobně. A ještě mě řekněte, paní Dominiková, nad tím přemýšlají často lidé, že ty tetičky, jako vy, které chodili ne městsky, ne po pánsku, ale chodili tady v těch fjertůškách a ve všem, jestli se necítili jakoby špatně, jako jestli se za to nestyděli, ale nestyděli, že když si občas některýma vykládám. Když jsme někde jeli, to všetci obskakovali. Obskakovali znamená? No, dívali se. Dívali se, jak když prohlédali to. No, když jsme jeli ze školu do Prahy,
Já ani nevím, co to tam bylo. No tak ze školy, jak když ano, se tak jste byli atrakce. Na výlet s učitelem. Ano, ano. No ale já jsem jim povídala, ale já pojedu ve Fjerčůšku, protože povídala jsem, já v těch městských nepojedu, já se v tom neumím pohybovat ani nic. A paní učitelka šťastná povídala, můžeš, že já půjdu s tebou a budeš vidět, jak nás budou lidé. A samozřejmě obkukovali, co? To je jasné, velice. No, byla jsem i v tom Fjerčůšku, všady jsem jela. Ano, a mě ještě zaujalo, že jak jste řekla, že jak když jsem se vás ptal, čemu jste se věnovala, tak vy jste řekla, že jste nedělala žádné pánské věci nebo něco. Co to znamená, že jste nedělala žádné pánské? Říká se to městské. Ano, ano. To znamená, že jste nedělala... Já jsem potom, až už jsem vyrůstla, tak já už jsem aj šila, vyšívala, plétla, aj tyto jsem pro babi některé jubky, fjerčůšky. Jubky ke kroju vyšívala. Aha, vidíte. To jsem šila také. Ano, ale vy jste chtěla něco říct, ne tím, že jste neměla nějaké městské záliby, ne, nebo pánské? Vůbec. Ale co to byly za záliby, pánské nebo městské? Ne, ani tak záliby. Tak jak bych to řekla, já jsem netržela ani na trvalu, protože ty... Tak to, aha, rozumím už, ano, takže trvalu jste si nedělala, ano. Ne, všechny ženské na Slovácku, co já pamatuju, v dětství nosili trvalu. No, a já jsem... Kadeřnice mohla všechno dělat podle jednoho střihu. Jako zastřihnuté vlasy, ale nad uholiča jsem za život nebyla. Nebyla jste v životě, vidíte? Ne. A dneska už takové tetičky jakby vymírají velice rychlo a... Myslím, že už jste jedna z posledních vluků, ne? Která no, takto chodila, mluvila. Ještě je na Láně Kotačková, to je moja sestřenica. Tak za ní musíme také zajít. Takže no, ještě, a už jí moc není, že? A z chlapů to už no, výjimečně, ta, nedávno ta jsem ještě, nahrával. Ještě myslím, ona sama chodí do toho kostela. Ano, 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 vím. A ještě jsem nahrával jednoho strýca, teď si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje. On bydlí u Hřbitova a má krásné slovácké nářečí, hudské nářečí. Ale nespomenu si, jak se jmenuje. Jo. Nádherné, ano, ano. Také jsem ho nahrával, ale potřeboval bych ho nahrát víc, než jsem ho nahrál. No to, když to člověk akorát neví, tož... No vy byste mohla chodit aj do školy, ne? A vykládat o tom hudském nářečí a o tom životě, jaký dřív byl. Jo, dajte mě svatý pokoj s takovýma ukazovat se bez lidma. Já kdybych byla věděla, že k nám dojdete, tak jsem utékla někde. Ne, já jsem velice rád, že jste neutékla. Ještě jednou přeju pěkné vánoční svátky a toto bude zachované pro budoucnost. Za 100 roku si to někdo pustí a podívá se, jak vypadala tetička na Slovácku. Děkuju vám moc. Ještě jednou všechno dobré do roku 2016. No, děkuju. Děkuju.